O víkendu se hrála mistrovská utkání okresního přeboru Vyškov ve futsalu ročníku 2017 až 18. Sokol Bučovice ve svém prvním podzimním utkání na domácím hřišti na Školní ulici 711 v Bučovicích vyhrál nad Vyškov City B 9-3. Ve druhém naopak podlehl vyškovským Orlům 8-11. FC Kloboučky B podlehl Bčku Bučovických Orlů 3-5 a prohrál i zápas FC Krásensko 4-6. Orlům Bučovice B se oproti Kloboučským dařilo více a nad Krásenskem zvítězili 8-4. V dosavadní tabulce okresního přeboru Vyškov je A tým Bučovických Orlů na třetím místě, Bčko stejné jednoty na šestém, Sokol Bučovice okupuje 10. místo a FC Kloboučky B sídlí na posledním 12. místě.